Ahoj, tady Packa, já vás vítám u dalšího pokračování z Arku. Dneska tady pro vás mám ochočovací video. Měla jsem náladu na ochočování a říkám si, potřebuju ankyla a něco na třísky. Je to hrozný těžit to prostě krumpáčem. Tady už lítám po světě a hledám, co bych zotročila. Tady se dívám po ankylech, chtěla bych nejlépe 140 levely, ale tyhle nezaujaly ani levelem, ani barvou, tak jsem letěla dál. Tady koukám na Terezina, ale 20. level je fakt jako k ničemu, vůbec ničím nezaujal, takže letíme dál a koukám, že tady je další Terezino s 20. levelem. Takže, no, aspoň, že jsme našli domečky. Odlákám hrozbu z útesu a natrhám aspoň zeleninu a porozbím krabice kolem domu, protože jsem se dozvěděla, že v nich jsou nějaký věci. Tady opodál mě zaujala tahle tyrkysová opice. Říkám si, Alenka, já na tyhle uchylný velikonoční barvy. Opici jsem u ní neviděla, musím jí nutně vzít dáreček. Neměla jsem u sebe ale vhodný granule, takže jsem to zkusila prvně na zeleninu. Ale tak jako jsem zjistila, tak ta kukuřice tý mrše vybíravý vůbec nejela, jo? Takže jsem jí dala trošku lepší granule, který jsem původně pro ní vůbec neměla. Měla jsem je připravený pro jinýho, ale tak jako co se dá dělat. Dáreček je dáreček. Koukejte na ní, není odporná? No, prostě ideální dárek. Tady už jí nesu k Alence a Ikimu a koukám, že Alenka měla zase jednoroční šílenství, chvilku mnužila u mě a mám pocit, že potom pokračovala doma. No, tady už jenom naaranžovat dáreček, přejmenovat a letíme dál. No way can I trust it.
Další dino, co mě zaujal, je tenhle odporně barevný, ale celkem pěkný level Rexice. No, Rex sice nebyl na programu, ale jako level je pěkný. Takže se skakuju klasika timing na sraba, najít si vyvýšený místo a střílet, dokud nezačne prchat. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know, better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Oops, sorry Bronto, to nebylo schválně za tomu, že ten Rex, on tomu štípu uhnul. No dobře, no, tak tady se pokouším Bronta trošku odagrovat. No a Rexy Gaia, tady ještě sežru ty kompíky, protože ty by mi tady způsobily problémy. Dám Rexovi mix na vyhladovění, granule, do koule se mu moc nechtělo, ale nakonec jsem boj vyhrála a přece jen ho tam namačkala. No a letíme dál. Tady cestou koukám, je nějaký vajíčko, takže se ho pokusím těm parasaurům ukrást. No a když už jsem letěla domů, tak tady moji pozornost upoutala ovečka, na kterou ale nemám dort. No, ale chtěla jsem jí tak moc, že jsem neměla jako moc na výběr, jo? Takže pobrat ingredience, narvat do kotle, chyběl mi stimulant, na stimulant bobule. Takže šup na bobra a těžit. Rychle udělat stimulant, šup s ním do kotle a pokusit se tu uvařit dřív, než mi tu ovci sežere nějaký predátor tam, protože tady v mém okolí se spavnou alfy a já nevím co všechno možného, takže šup. Ice in my veins.
since I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pods, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. Tady už vidíte lahodný dortík. Fakt by jsem si ho nedala, ale letíme pro ovečku. Pokud tam teda ještě bude. Měla jsem štěstí, nic jí nesežralo a máme teda tím pádem nového člena stáda. No, po rozednění jsem se vydala na další výpravu. Stále mi chyběl dino na třísky, protože jsem chytla zas úplně prostě jiný dina. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. Původně jsem chtěla alespoň 140 level, jo, pod 140 ne, ale tady musím teda jako říct, že mě zaujal tenhle Terezino, který má velikonoční barvy, ale má je jako fakt pěkný, jo, takže jsem si řekla, toho prostě musím mít. No, jako Terezino, co si budeme, je dobrý multifunkční dino, který netěží jenom třísky, ale i vlákno, dřevo a bobule, jo, takže toho jsme prostě potřebovali. Taming opět nasrabá, hezky z bezpečí z výšky jsem mu tam poslala pár šípů. Když se mu zvedl torpor a začal přede mnou utíkat, tak se ze mě stal hrdina a já sletěla dolů za ním. Tady konečně lehnul a já zjistila, že mi chybí jedna granule. Neštěstí teda, nebydlím daleko, bydlím tady hnedka za kopcem, tak jsem letěla domů pro ty modovaný granule, který mě totálně zkazily a rozmazlily. Tady už letím zpět. Naštěstí ho za tu dobu nic nesežralo, ale raději jsem tady zrušila ten hmyz, který dokáže být fakt jako otravnej. Tady už zase letím domů pro další granule. Měla jsem dvoje, chtěl troje a když jsem donesla troje, tak nevím proč, ale letěla jsem pro čtvrtý. Neptejte se. Bylo zase půl jedný ráno, můj mozek už pravděpodobně spal. Tady už baští granule, jen co se zvedne, zavřu ho do koule a letím dál. Moc daleko jsem ale nedoletěla. Za dalším kopcem jsem našla pěkný level Ankela. Jeho barvy jsou sice tak odporný, že jsem plakala krev, ale co se dá dělat? Level je level a Ankela potřebuju.
tady mě v průběhu tréninku zezadu překvapil škorpion, protože to mám ráda asi akční, nebo já nevím. V průběhu boje se škorpionem teda Ankylo na E6 lehl. Když jsem ušla dát granule, dala jsem si šlofíka, protože ten boj tady s tím škorpionem mě fakt jako unavil. No a protože Ankylo si granule vychutnával a já se nudila, začala jsem pobíhat kolem. Nakonec mě ale zaujal tenhle oči vypalující iguanodon. Je tak příšernej, že ho prostě musím mít. Když lehnul, tak mi došlo, že zase musím letět domů pro granule. Naštěstí jsem stále v okolí mýho domečku, takže jsem to zase riskla. Doma mi došlo, že nemám kov na tolik granulí, tak jsem začala zoufale prohledávat dina, kteří měli ještě nevyložený materiál po stavbě základny. Našla jsem naprostý nic, takže jsem udělala tolik granulí, nakolik jsem měla a letěla jsem zpět. Když se zvedl Ankylo, zavřela jsem ho do koule a tu jednu granuli, kterou nedojedl, jsem přidala k těm, co mám pro iguanodona a přidala jsem k tomu ještě zeleninu, protože to je pořád málo. Než se zvedl iguanodon, našla jsem raptora, který mě fakt ale zaujal. Fakt pěkný. Výborně, už jen zavřít do koule a hurá na něj. Neměla jsem u sebe bolu, takže jsem šla stylem obětuju Griffina. Stala jsem mu na zádech a mezi tím, co raptor požíral Pepíkovo Frantíka, tak já do něj sázala zase šípy. Hrdina se ze mě stal opět, když raptor v důsledku torporu bral nohy na ramena, seskočila jsem z Frantíka a naháněla predátora, dokud nepadnul. Teď mi došlo, jak blbě to znělo. Ale... Pora. Když padnul, tak jsem mu musela jít ulovit nějaký prém ke svačině, ať to trošku odsejpá. Zaujal mě tenhle toxický diplo, tak jsem ho rychle upižlala a letěla jsem zpět. Opět zavřít do koule a letíme dál. Myslíte si, že jsem toho ten den donesla domů dost? Ne, ani omylem. Když jsem to chtěla pomalu vypnout, našla jsem tuhle sice zase velikonoční sovu, ale měla pěkný level. Na památku na event dobrá, až najdu lepší barvy, chytíme novou. Jak na sovu? Nedaleko je můj starý domeček, pokud si ještě pamatujete, tak ji tam nalákám. Bylo to snažší, než jsem čekala. Normálně má Ark ve zvyku mě trolit, ale asi jsem si toho ten den vybrala už dost a tím pádem se Ark slitoval. No, ale ještě stále nekončíme, jo? Ještě stále nekončíme. Cestou domů jsem totiž našla opět velikonočního, ale úplně nejvíc božího Griffina. Fakt úplně, o můj bože, tenhle se mi strašně líbil. To byla láska na první pohled.
zkusím stejnou fintu jako se Sovou a naagruju ho do starého domku. Kam jdeš, vole? OK, no, tak zkusíme to zletu, ale fakt to neovládám. Dobře, neskusíme to zletu, jak říkám, fakt to neovládám, jo? Kam zas letíš, ty demente? Pane bože, proč já, proč ne někdo jiný? No, tak tohle je opravdu problém. Naštěstí s nima nebojoval moc dlouho, ale fakt netuším, proč se mi nezneškodnila hned. Bože, to jsem si klidnou hru užila fakt dlouho. Fajn, hrozba zneškodněná, pojď už sakra spát. Tady se mi přestalo líbit to, že mu zdraví padá rychleji, než se zvedá torpor. Další nahánička ve vzduchu, ale dost mě znepokojovalo to nízký zdraví. Kdyby nešel do těch trajků, nebo já nevím, možná kdybych nepoužívala zlatou kuši, nebo kdybych místo střely do hlavy střílela víc do křídel, já fakt nevím. Zase k oskálu přišel celkem vhod, protože to nahánění ve vzduchu je fakt jako šílený. Střílela jsem ale po kouskách, protože bych ho jinak zabila. Čekala jsem vždycky na vyhýlení a poslala mu tam další šíp.
takovej kousek mi chyběl, takovej kousek, fakt jako jeden šíp mi chyběl a už jsem ho mohla mít, jeden jediný šíp k tomu, abych tohohle krasavce měla. Tady už letí nad moře a všechno je v prdeli, protože nad mořem já ho uspat prostě nemůžu. Buď by se utopil, ale myslím si, že dřív než by se utopil, by ho sežral žralok nebo nějaký jiný vodní hnus s tím jeho životem. Takže moje zoufalství se zvedalo, protože už nešel ani nalákat. Jo, jak měl vysoký torpor, tak ode mě odlítával dál a dál a nemohla jsem ho ani dostřílet, protože byl prostě nad tím mořem. Tady jsem ještě jednou zkoušela zoufale nalákat ráno, ale panika z vody pode mnou mi moc nedovolovala, protože fakt jako říkám, nesnáším vodu a už se mi několikrát stalo, že třeba padl internet a tím pádem vy z toho sedla spadnete. A teď já jsem padla nad vodou, že jo, tím pádem jsem letěla do vody po napojení do hry, no ne, fuj, nechci to už nikdy zažít. Takže jsem si tady jako moc nedovolila a nebudu lhát. Byla jsem fakt naštvaná, zklamaná a nejvíc byla nešťastná, protože ta barva byla fakt nádherná. Hold jsem si štěstí vybrala u Sovy a teď očekávám zase pořádnou dávku trolení. Z dnešního videa je to všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Bylo trošku jiným stylem, protože v době, kdy jsem to natáčela, měla má drahá polovička s dovolenou a já se stydím před ním natáčet, protože se mi každému přeřeku tlemí jak blbej. Takže jsem si natáčela jenom obraz a zpětně to dodabovávám. Takže doufám, že se vám tento styl líbil. A pokud se vám video líbilo, budu ráda, když zanecháte like. Pokud se vám líbí více videí, tak budu ráda, když zanecháte odběr. Příští video bude pravděpodobně z další hororovky. Máme tady exorcistu, takže další video bude pravděpodobně tohle. No a potom další video bude buď zase Ark, a nebo už se konečně vrhnu na planetu Zoo. Tam by jsem chtěla zkusit, jestli vás bude bavit, že bychom si společně postavili svoji Zoo, že bych vždycky vypsala jména těch zvířátek a vy byste vybrali, které zvířátko postavíme. Takže uvidíme. Dneska se s váma loučím. Mějte se krásně. Čus!